Pickaxe. Budu rád, když finishnu střední, to je fakt to. Třeba zpět. Já musím stávat. Však jo, však stání, džoni se a... Kdo to je ten klip? Kdo ho najde? Já nevím. To měl káps, ne? Káps ho mám. No, s tím klipem všechno. To je dobrý. Ten na kvortek je z Prágu poblíž Chodova. Jaký je lík? Čara to. Já bych líknul aj do týče Alkan, týče. No jako on byl zmenem, že? Ale že jo, já vám v jednom bytě. Jo. Jako když je Alkan Kremlaru, tam bylo prý docela na těsno v bytě. To bylo místo vůbec. Ty piče, já jsem cringe, ale když udělala ta TikTok, ten TikTok, proč s ním není? Že co chce on? Že chce pozornost, vole. Ne, že co chce on a co chce, co chce já. To bylo cringe jako to. Skáp, prosím. Jo, hello. Ne, to je skunt. Ne! Třetí týpek samozřejmě. Pochlady, nikdo nečekal. Ne. Ne. Karama. Adam. Já madam. Vidím jeho play a madam. Ty koko, no ale tak... OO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 
Tam ale bůj. Oh, no tak ten dostal fully fucking no beast. Way right now. Oh my god, no way right now. Plus flar on. Ten víš? Ne, nevím, si co tady jen tak 400krát řekla se za poslední dvě minuty, ale... Jo, a prvě na ty malý tupej zmrdy, ještě jednou napíšeš zmrd, tak ti se šla po hlavu. Ještě jednou napíšeš, že retrocedím to. Chudák, lidové. Ugly piece of shit. Tak ten dostal full destroy. Ježiš, get the fuck out. From boost van Bobby. Axel, tohle je tvoje. Čau, srka to. Jako reálně, jo. Nevím, mě to nepřijde fair prostě, ale... A co? Mezi ty týpci proti tobě, že jo. Ty smurfíš na ní. Čau, Peško, to jako reálně, jo. Čau, Matouši. Já jsem prostě z jiné planety. Nice, Dave. Kam na to se dá stát? A! Ale Vic Finta. Ta raketa. Ne, do piči. Byla ta? Ty piče, Monča, už je to tak jistla 73. Nemám moda. Stibu, jo. Jo. Ty piče, to je hodit peň do kanálu, kurva. Vy vende, prosím tě, Dave, ale to je moda. Jo. Já si vyhrál tuhle hru, tak bude pašován. Ty piče, pašován, let's go. Jo, pašován. No, wait right now. A tak tato taky je, zlatý tohle spas. Je 100% win, to je jistý. Z toho spas se musíš schovat do střížky, do kouny, ať nikdo nenajde, jinak dostaneš za 200. Jo, prdana, seš cringe retard, drž píče. Já jsem to věděl, já mu jenom říkám přesným jménem, kdy se známe osobně. Já to chápu, no. Kamo, kde je? On je ležit pod těma skorama. Bingo. NE! Get the fuck out, prostě. Klidu. Tamo ty prostě máš 40 HP a stejně jdeš 50-50. Však jo, čau Benko. To bylo nedvojí, Toma. Čau, koušim. Čau, jak říká boosta. Se bavím na TS-ku. Piče. Co
Karela. Co by kurva dělal na mečer, když je středa? No čtvrtek, no co za den, středa. Čtvrtek, no jo dobrý, ještě středa. Já jsem hovno, já to nevyhrál velatála. Vyhle, zalo, ty no, jsi to jestli... To nedlou, tak jako, jako máš mora, když to vyhrál, takže jako... No ale jenom když to vyhrál, tak vidíte, že to dáš. Kámo, jako jestli zabil to, ale týpka, jak jsem vyhrál. Vem ten pet. Vem pet, který mám pet. Free medkit for big goosebump. Ježiš ty pičo. Jaká se zabil toho týpka, jak jsem vyhrál na 100%, no. Je to možný, no. Je to dost možný. Ale to mě, co? To mě padne metky a ten si mám popnou, k čemu to je? Tak tam bude třeba něco jinýho. To mě něco hezkýho, zlatý star. Já potřebuji prosím mi skliknout do 200, vole. Jej nech popnout metky, oni fightí spolu. Tak to je asi bomba, no. Pojď! Já jsem nejvíc unlucky prostě, no. Jaj. Jo, bych ještě vyžral pičus. Oh nice! 4 splashe retro! No, říkám. Prý. Mám si stáhnout TS-ko. No, jako stejně tam pak budeš chodit sám. Točí mi to jedno. Můžeš chillovat sám na TS-ku. Prosím, střílej ho, ty kokote, nade mnou. Nice, let's go! Ten nejvíc hard je dead. Co měl ten zmrt? Full gold. Nice, a já mám zónu ještě. A teď už je to free. Mám dát co? Už mám ještě 3 žijou. No, měl bys to, Mášku, však seš tady non-stop. Ještě 3 žijou, jo? Já jdu docela často v chatu. Já vím. Počkej, co? Jak 3 kurva, kde jsou jako? Do full base-ka, vole. Do full base-ka, vole. Měj to, Mášku. Takhle hrál Artix, týdnem 2. Pamatuju. Však já jsem Artex wannabe, tak. Já vím, no. To je hlavně XQC wannabe. Hej, dík, Damáško, díky. A mu ty nevyhlet wannabe. S tím souhlasím, no. No, musím já. Kurva. No jako teď nic, když to je pravda, jak se má bránit proti pravdě, že jo? No, ale čo? Dík, Damáško, dík. Mají Skybase, Kubu, zvrande, na sto. No, mají. Já jsem byla zvonabý, jenom bych to mohl dostat svého matce, musím mrdat každý den. Ale, to že kopeme už kolem sebe, jo? No. Já nemu říkám matce, že jo? Já říkám matce, jak to bylo. Pičo. To mohl být fullbox, ale týpek se jde spavnou. Tu jsi ještě rychlejší než Blast. Jsem, no. No, takže, YouTuber. Twitter. Ha, YouTube, činí follow Twitter. Když tak je vypípej, ten kdo to stříhá, dík šéfa. Jestli nás vypípáš, tak máš permu, všude kde mám moda. Píš Twitter a já to Twitter. To doufám nejde byl fightit. Okej. Okay. O! Okej, okay, no, samočka vezme loot. A počkej, to byl někdo jiný. Okej, okay, no, tak GG.